Jo, kde je? Dneska to nějak trvá. Ahoj. Ahoj, kde jsi? Já se zdržela. Ty jo, a co to je? Tohle? To je šatek po mojí babičce. Nedávno mi ho dala, když jsme u ní byli na návštěvě. Jako já vím, není to sice nejmodernější, ale když ta retro moda teď běží. Ty jo, vůbec by mě nenapadlo, že by tvoje babička nosila něco takového. No, mě taky ne. Hele, a nemá tvoje babička doma taky něco takového, co by si mohla nosit jako v této době? Jo, to je super nápad. Na víkend jdu k babičce, tak se jí podívám do skříně. Super, tak jo. Hele, ona je celkem dost hodin, já už budu muset běžet. Doma musím pomoct s mamce, to znala, víš? Jo, tak ahoj. Ahoj. Jo, a dokonce od prababičky. Cože? Myslím si, že taky pěkně se to máš někde žorky. Ne. Hele, musím běžet. Jo, ahoj. Jasně, jsem pro nás Češi, že jste propadli. A to, že my jsme Já dostanu zápis. tak to nemůžu. Do školy. Váro, se těšit, víc rychle. Ne, jsem pohoj. Hurá, jdeme do školy. Jo, kde je? Dneska to nějak trvá. Ahoj. Ahoj, kde jsi? Ve škole. Jo, kde je dneska? To trvá. Ahoj. Ahoj, kde jsi? Jsem se zdržela. Jo, a co to je tady ten šátek? Tohle? To je šátek mojí babičky.